Dobrý večer, dámy a pánové, zdravím vás. Vítám vás na dnešním vysíláním. Naším dnešním hostem je Kateřina Cajhamlová, lékařka, internistka a psychoterapeutka. Dobrý mm. večer. Dobrý večer, velmi si toho vážím, že to říkáte takhle. Vení <laughs> Kateřino, pojďme na začátek rozlousknout klíčovou otázku. Jsem podle vás tlustej? Já jsem vůbec na vás z tohohle hlediska nekoukala, já vůbec netuším. Jste mrňavej teda ne, promiňte, jako to je jediný, čeho jsem si všimla. A máte dlouhý fousy. A nesmím říkat ten vtip, který jsem vám říkala hned na začátku. Pardon, no tak ale já nevím, já nevím, jestli jste tlustý, já jsem vás neměřila v pase, vy chodíte v černém. Pravda je, že jste teda tady bumbal manu, tak jsem si v duchu říkala, jestli chce zhubnout, proč to dělá, ale jako jste zdrav. Já, já, se, já, jsem si říkal, že vy napráskáte takhle na mě všechno, co uvidíte. Jste zdrav, No, to relativně jsem, ale já se ptám, protože často, nebo ne často, ale jsem tam, tak si v komentářích u svých videí nebo třeba na Instagramu, tak si přečtu nějakou narážku na to, že jsem tlustej. Tak já teďka jsem si říkal, že od vás jako dostanu informaci, že nejsem, abych Prosím to měl si jako to ty rizitky. lidi, co si to dovolují? Že. Prosím vás. A přitom jsem krásný kluk. Jako, ale <laughs> já nevím, tohle to mi přijde. Dřív se takhle jako ostrakizovali lidi, kteří byli pihovatý nebo zrzaví. Pak se jako na lidi, kteří měli takovou tu růži, víte, ten ten. Mm -hmm. Pak někdo, když měl hrb, jo. A teďko jako lidi, kteří jsou prostorově výrazný. Mimochodem to bylo to, kvůli čemu já jsem šla do televize, do pořadu jste to, co jíte. Já jsem chtěla obránit robustní lidi před šikanou. Ten, ono se tomu říká body shaming, že oficiálně. Mm -hmm. Tak tenhle ten body shaming není jenom u uh, jako hu hubených nebo u uh, lidí, co třeba mají nadváhu, že by se jim psalo, že jsou tlustí a tak dále. Tak jak někdy se to děje mně. Ale děje se to i naopak, když je nějaká třeba slečna oplácanější, mm -hmm. tak pak tam přijdou chlapy a, a začnou říkat, že žena má být krev a mlíko prostě, že má být oplácaná a a byla tam, sčetl jsem i hlášku, že kosti jsou pro psy a ne pro chlapá. a takovéhle zvěci. Tohle vidíte, že není na světě člověk ten, aby se zavděčil lidem všem pravila, ty ta Kateřina se Saturnina, <laughs> že jo. Ne, ale um, chceli vám někdo ublížit. Tak chceli muž ublížit ženě, tak ji řekne, že není krásná nebo není přitažlivá. A já bych řekla, že tady vidíme, jak strašně moc vadí, že muže a ženy spolu soutěžejí o stejný pracovní místa. Hmm. Řekla bych, že to je velký problém. A že na sebe vzájemně útočejí. A co se týče mužů, tak chci-li ponížit muže, tak mu řeknu, že je hloupý, anebo že je pomalej, anebo že mu nestojí, že jo? Promiňte, všichni. No, ne, no, jasně, no to je útok. A to, to jste teďka jako rychle skočila. Ano, samozřejmě. Ne, já jsem neskočila, já jenom říkám, chci-li ponížit ženu, mm -hmm. tak je to velmi snadné, že jo. Chci-li ponížit muže, je to taky snadné. Jako já nevím, proč se lidi ponižují, a řekla bych, že těch predátorů, kteří se jako testují, kdo jako má nízké sebevědomí, sebedůvěru, jako přibývá. A řekla bych, že je to proto, že spousta lidí jsou asi frustrovaní, Nevím. Hmm. Alebo možná ty sociální sítě k tomu trošku i vybízejí, že jo? Je to, to, jak fungují jak to vlastně. možný, no. Já nevím. Hmm. Víte, co to je dvorek takové drby <laughs> Šeptam, <laughs> A vy ne? jste ale teďka řekla zajímavou věc, uh, že se vám nelíbí, když soupeří muži a ženy o stejné pracovní pozice, jak to Nelíbí. Míslíte? Mně se vůbec nelíbí, když muži a ženy soupeří. Mně se líbí, když jsou komplementární. A to nejde jenom muži, ženy, ale vůbec lidi. Hmm. Jo, protože lidská společnost je takový soubor jedinců, kdy každý z nich může být k něčemu jako disponován. A báječný na tom je, že já třeba potřebuju švadlenu, potřebuju uh, udržbáře, potřebuju Nebo kolegu udržbářku. chirurga. Jo, udržbářku, jasně, řádnici. Ano, to si pamatuju, jak se říkalo, jestli ženský budou jednou zednice. A to byl socialismus, jo, to byl fakt otáč, to kdy prostě ty rovné příležitosti byly. A tam se říkalo, že to bude fajn, a ženský budou zednice, protože budou muset pracovat jako ti zedníci do půl pasu na <laughs> Ale tak co je špatného na tom, když uh, nějakou ne ženu baví údržbování a stane se údržbářkou? Naprosto nic špatného na tom není. Problém začíná být, když na jedno pracovní místo jsou dva až pět až dvacet lidí. A tohle říkal Konrad Lorenz, každá přemnožená populace, a my teda jsme přemnožená populace, protože nás je za 70 let, je nás třikrát víc, to znamená, my se fakt množíme, vzrůstá agresivita, vnitrodruhová. A jakmile začne agresivita, to, to udělal Konrad Lorenz, že vzal hmm. dvě populace krys a zmenšoval jim životní prostor. Tak dokud ty krysy byly od sebe daleko, tak prostě samičky se staraly o mláďátka. Samci bránili tu celou komunitu a tak. Pak se zcukly. A najednou na hranicích začali altruističtí samci bojovat samec proti samci, to jsou takový, ty, jako co jsou odvážní. Když se vymlátili, tak převzali bety, to jsou jako ty vezírové ty dvojky, převzali ty hraniční, dohodli se bety z těch obou skupin a začali terorizovat ty skupiny společně na těch hranicích. Samice na to reagovaly tak, že se odmítali pářit s těma dalšíma samcema nižšíma. Začaly ničit ty Svoje vztahy začaly být jako samotný, čili se nepářily. Ty samci začaly vytvářet jako uh, takové koalice a prostě bojůvky a já nevím co. A vzrůstala agresivita do chvíle, než se prostě vymlátili na úroveň toho původního malého společenství. Je to jako... Konrad Lorenz byl etolog a dělal tyhle pokusy a říkal, ze začátku říkal, lidi, hlavně tohle neextrapolujte na lidský druh. No ale pak už začal říkat, asi ono to jako takhle vypadá i mezi lidma. A tak to... Možná, že i to vysvětluje tu případnou třeba to na sociálních sítích. Je, je nás hodně, je nás moc. No ale tak trošičku politicky mě, mě do toho napadá, když se podíváte na dnešní konzervativní strany, hmm. tak spousta z nich má ve volebních programech podpora rodin s dětmi, podpora těhotenství, ještě, ještě větší prostě jako no, bylo to porodnosti fajn. a tak dále. A na druhou stranu říkáte, že jsme jako druh vlastně přemnožení. Tak Pozor, to je dohromady? podpora rodin s dětmi, pokud by matky, tak jak to by vávalo ještě za mojí babičky, pokud by matky fakticky se realizovaly doma a byly by do věku pěti let s těma dětma, bylo by to ideální pro všechny zúčastněný. Akorát, že takhle to není. No, no mně jde o ten počet. Jo? A Ale o, o ten počet. Počet lidí. Mně jde o tu kvalitu. Jo. A mm, myslíte si, že muž se nemůže postarat o dítě stejně kvalitně Určitě jako matka může. v tom projeku? Já si myslím, že může. Je otázka, jestli je to všechny baví, víte. Určitě může. Ale hele, když to vezmeme, tak vliv pohlavních hormonů na mozek souvisí s rolí. Je to tak. A já vím, že teď mluvím, že možná někdo bude ječet, že to je politicky nekorektní, ale v okamžiku, kdy máme pohlavní role, to znamená máme role mužská a ženská, ty mají určitou charakteristiku, nějakou tělesnou stavbu. A jakou mají charakteristiku ty role? Tak, muž má méně spojů mezi levou a pravou hemisférou, což teda technicky znamená, že nedokáže přemýšlet, mluvit a jednat zároveň. Žena to dokáže. <laughs> okay. Nejpozor, to je stavba mozku. Jo? Krásně o tom píšou všichni neurofyziologové, jo? ať už profesor Koukolík Grokoli. Žena má těch spojů víc, to znamená, že ona je schopná vlastně zároveň mluvit. Mluvit o pocitech, dokonce, což jako chlapi nemůžou. Jo? Když já vám řeknu, řekněte mi, jak se cítíte, tak jako vy se musíte zamyslet. A buď cítíte, nebo myslíte, jako nemůžete se zamyslet, jak cítíte. jo? My jo. No a teď, v okamžiku, kdy na ten mozek, který je ovlivněn testosteronem, přijdou stresové hormony, tak vy začnete být útočný směrem ven. Zatímco když na mozek ženský, na můj už ne, já jsem klimakterická paní, jo, přijde stresový hormon, já začnu útočit na sebe, já začnu hledat, kde já jsem udělala chybu, to je věc role. Mm -hmm. Prostě, že mě se počurá dítě, to není jeho chyba, to je moje chyba, že já jsem mu nevyměnila plínky, když brečí, musím já přemýšlet, co já dělám blbě. Mm -hmm. Jo, to, když na vaše území přijdou nájezdníci a řeknou, pane Hruško, koukejte, odsud vypadnou, tohle je naše území, tak vy bez rozmýšlení první musíte říct, jaký naše, to je moje území, koukejte, táhnout odsud pryč. Když to ženská na vašem místě řekne, oh, pardon, já jsem si toho nevšimla, asi, to bude asi moje chyba, dejte mi chviličku čas, já jenom, děti, při, připravte se a už, už balí, že jo. Teď je otázka, do jaké míry tak je to rozdíl daný rozdílnou fyziologií a do jaké míry je to dané nějakým kulturním prostředí, tedy výchovou a, a zvyky v společenskými. Samozřejmě můžete natrénovat lecos, to je možné, ale pořád zůstane vliv různý stavby mozku a třeba jo. Zkoušel jste někdy přemýšlet o tom, proč nesoutěžej ženy proti mužům v rychlostních a silových sportech? Předpokládám, že ta stavba těla no, mění výsledky. No. no vidíte to. To znamená, mužský organismus větší kapacita plic, větší, o 10 vyšší výkony ve všech možných jako v silových věcech, protože má víc svalové hmoty, čili by to bylo nefér. Mm -hmm. Napadá mě, měli jsme tady jako hosta velmi šachů no. a on říkal, že šachy jsou také rozdělené na ano, ženské a mužské. No, samozřejmě, a co, je úplně co, co, jiná co v, co v šachách, strategie. Co v šachách, jako fyziologicky, tak ženy dělají jinak teda než muži. Co tam může hrát roli? Jaký je fyziologický rozdíl? Znovu opakuju, jiná stavba mozku, hmm. jiný počet spojů, jiné hormony v mozku, jiný vliv stresu na mozek. Hmm. Prostě, ale to neznamená, že to je jako dobře nebo špatně nebo něco, ale je to jinak. Může soutěžit klíč se zámkem, teď je to úplně blbě postavený. Každý má úplně jinou jako funkci. A pokud bude klíč říkat, já jsem lepší než ty, a zámek bude říkat, já jsem taky lepší, tak jako dva klíče spolu nevodemknou ty dveře. Dva zámky spolu taky ty dveře nevodemknou. To je potřeba jako komplementarita, ne? Teďka jenom trošku mimo, strašně mě je nepříjemné s váma, že máme ty roušky, protože já se na vás usmívám a vy to nevíte. Já se na vás <laughs> taky usmívám. Já? Tak výborně. Já to vidím na vašich očích, mimochodem. Výborně, tak to rád slyším. Ano. No a když jsme teda načali tohle, to velice zajímavé téma. A co vy říkáte na feminismus tedy v tom případě? Víte, mně už, se, mě už se líbí to slovo. Izmus. Izmus to je, že se jako něčemu podobáme, F jako žena, nepotřebuje být feministka, to je žena, jako ta nepotřebuje se podobat ženě nebo být jako žena, nebo, jo, jako, to je jenom reakce na předchozí období, kdy prostě to bylo tak, že ženy a muži byly postaveny postavení na jinou úroveň. Ale pak byl zase předtím matriarchát, kdy zase se nevědělo, že pohlavní, promiňte, že furt o tom mluvím, ale to se nevědělo, že prostě pohlavní styk nějak souvisí s tím, že žena má děti. To se nevědělo, protože mezi tím je jako dlouhá doba, že jo? než se zvětší to bříško té ženě. Čili prostě ženský byly ty, který uměli udělat bojovníka. Mm -hmm. Čili matriarchát byl o tom, že prostě já si té babi musím vážit, protože ona něco umí a já nevím, jak to dělá. Jo. Jenomže pak už se zjistilo, jak to spolu souvisí, už lidi pozorováním zjistili, že to prostě takhle jako je. No a tak se to otočilo a najednou se prostě začalo říkat, já budu mít těch ženských víc, ono totiž ženy je vždycky víc než mužů. To je v každý asi o procentu, populaci, ne, ale... asi o 4. O 4 myslím, si, myslím si, že žen je asi 2,50 a mužů je 8,40. Když to, vemem to přes... je dobrá zpráva, ale pro, pro nás, chlapy. No právě tudíž, mnohoženství je logický, že jo? Navíc žena riskuje těhotenstvím daleko víc než muž. Protože pro muže je to pěkný dvě vteřiny, nebo promiňte, no tak. Ale pro nás je to jako devět měsíců, plus potom ještě jako kojíme a potom ještě to vychováváme. To znamená, že žena si vybírá, jo, ale zase ten muž jako potřebuje mít těch žen jako víc, aby to nějak jako všechno obhospodařil. No takže tohle to vzniklo a tudíž ptal jste se na feminismus, považil to za reakci, na určitou potlačenost žen, mm -hmm. ale myslím si, že ženství, to znamená sebevědomí ženy, souvisí s tím, že ta žena respektuje, že muž umí něco jiného než ona, on ji potřebuje a ona ho taky potřebuje, a ta rodina potřebuje, aby tam ti dospělí, každý měl tu svoji roli, aby spolupracovali a aby se měli jako rádi. Mm -hmm. To znamená, aby si byli vnitřně podobní a vnějškově komplementární. A ještě ideálně, když mě baví mít nádobí, tak by bylo super, kdyby on to dělal nerád a zase třeba rád, já nevím co, luxoval. Jo? A nebo ale naopak, že jo? Navopak. a nebo naopak, je to nádobí mi to fuk. Umí, umývat i chlapy ženská. Samozřejmě, Hele, nebuďte takový podrážděný. Já, já, je... já nejsem vůbec podrážděný. Ne, ne, promiňte, na to, že chlap i ženská ano, umí. Umí, samozřejmě. Ale já si myslím, že dělat by měl každý to, co ho baví, v to, co mu jde. To, k čemu je disponován, já bych byla ráda, kdyby na housle hrál ten, kdo má hudební sluch a baví ho hrát na housle. Hmm. Já bych strašně nerada, aby jako vznikl dojem, že na housle musí hrát všichni, nebo tohle mají dostat možnost všichni, nebo ne. Ať si každý vybere, co ho baví, ať to dělá, ať k tomu má možnost. A je ale prýma být ženská. Já jsem ráda ženská. Já jsem ten typ ženský, která má ráda, když ji někdo pomůže z kabátu, když mi otevře dveře. Jo. A mně se hrozně líbilo, nevím, kdo to tuhle říkal, myslím si, že pan Tepfr to říkal, že všude je takový to hnutí mýtů. A on když, a teď nevím, jestli to bylo ještě, na fakultě, nebo jak oni mají ty, ty svý herecký tyhle, anebo už to bylo v divadle, že tam zase ty žensky říkali, why not me, jo. Aha. A to se mi jako, no, promiňte. No, ale když jste zmínila to mýtu, chtěla jsem se na to do okolností zeptat, takže... No, to je mi jasný, to je mi jasný. Víte co, já to A... považuji za velikánské pokrytectví. Mýtu? Mm -hmm. Protože, proč to neřekli rovnou? Největší problém je, když začne někdo něco říkat ex post, syndrom hmm. světka. Jo? Um, hele, jedna z věcí je strašně důležitý zveřejňovat problematické věci okamžitě, jak se dějou. A to je jedno, jestli je to šikana, jestli je to. Nějaké sexuální obtěžování, okamžitě to zveřejňovat. Hned. Hned, jak to, jako vyžaduje to odvahu, ale je potřeba to udělat hned. Chráním tím sebe a chráním tím ty druhý lidi. A rozumíte tomu argumentu případně, který tady zazníval, že ty ženy se o tom vlastně báli mluvit? Ano, věřím a tomu. V okamžiku, kdy se otevřelo to téma, věřím tak se měli tu odvahu. Jsem moc ráda, že aspoň se to otevřelo. E Existuje ovšem samozřejmě možnost, že to někdo zneužil mm -hmm. a to se mi nelíbí a tady si myslím, že by se to mělo opravdu vyšetřit a padni komu padni, to znamená, jestli nějaká ženská někoho falešně obvinila, měla by za to pikat stejně jako chlap, který byl obviněn právem. Mm -hmm. Je to to tež? Uh... Součástí toho hnutí meetu, tak byla um, taková fráze ne znamená ne. Ano, správně. To, to, mě, to mě hodně zaujalo, protože ono to zní jednoduše, ale ve výsledku je to vlastně hodně složitý pravidlo. Velice a chtěla bych jenom upozornit, že to platí v jakémkoliv kontextu. V jakémkoliv. To znamená nejenom sexuální kontext. Ale když já si nepřeju, aby se mě někdo na něco vyptával, třeba na mojí diagnózu, nebo já nevím na co, nebo na vaší tloušťku, si nepřejete, prostě řeknete nech toho a ten druhý by toho měl nechat. Mm -hmm. jo? A myslím si, že taková ta vzájemná ohleduplnost, respekt, úcta, vzájemná. To jsou věci, které jako by měly být pěstované už od dětství a třeba ve škole už by jako to taky mělo být respektováno, že když dítě řekne ne, tak prostě ne. A když učitel řekne ne, tak taky ne. Ono se o tom šíleně diskutuje. Jo. Třeba blbá otázka, a proč ne? Uhum, uhum. A vysvětli mi, a proč mi nepůjčíš tu tuš a proč mi nepůjčíš to auto? No, nepůjčím prostě. Tečka. Jo. A zmínila jste zajímavou věc. Říkala jste, že mužů, a, nebo že ženy je víc jak mužů v populaci a mm -hmm. že muži tedy a od přírody, tak a nechci vás teď parafrázovat blbě, takže když tak mě opravte, že, že muži od přírody, tak jak si mají tendenci mít víc partnerek? Ne, oni, oni logicky. V okamžiku, kdy ta žena je vyřazená z reprodukce, no tak oni hledají další, která by se... Jo, protože ta ženská se reprodukuje tím, že ona si vyrobí to dítě za pomoci toho muže. Ale ten chlap, jediná možnost, jak on se reprodukuje, je, že si vyrobí to dítě za pomoci té ženy. Mm -hmm. A samozřejmě muž má touhu rozsévače, jak už říkal tuším, kdo to říkal, Volker, že jo? <laughs> a žena má úrodný klín, no tak ona si musí dávat bacha, aby ona si vybrala toho nejkvalitnějšího a on musí prostě rozsévat, kdo mu dá. Mimochodem tohle byl velmi zajímavý pokus na americké univerzitě. To bylo velice zajímavý. Představte si, vysokoškoláci muži, ženy. A teď Krásavec vylezl z úžasného auta, oblečený do dokonalého obleku, prostě naholený, krásný chlapec s velikou kyticí. A zastavoval studentky a říkal: Hele, pojď se mnou na jednu noc, dám ti výbornou večeři a víckrát se neuvidíme. Kolik myslíte, že žen souhlasilo? Hmm hodně? Ne, <laughs> proto, říkal, protože to, to bylo kytám. na jednu noc a víckrát se neuvidíme. Jasně. No ne, tak ne. do toho žádná baba nepůjde. No ale zase pak chodila holka taková trošku jako rozcuchaná, maličko taková jako roztráný punčocháče. Pardon, vy jste řekla, že žádná do toho nepůjde. Jsou holky, co by do toho šly? Teda, myslím. Jakože, Americké možná studentky menší, možná menší počet, ale jsou takové. Americké studentky do toho nešla žádná. Já v tom hovořím, výzkumu. ano, mm -hmm, o okay. tom výzkumu. Okay. A potom chodila taková jako trošku už holčina a zastavovala kluky a šeptala jim do ucha, frajere sem, nikdo se to nedoví, bude to na jednu noc. Takřka všichni souhlasili. To znamená, tady se ukázalo, že je mating strategie velmi odlišná. Mm -hmm. Jo, že ta žena si vybírá, byť on jako vypadá nádherně, a to ona si vybírá, aby to bylo dlouhodobé. Protože ona riskuje. Zatímco ti hoši prostě si užijou, no a co? A samozřejmě nejsou všichni takový. Jo. Já bych ráda, aby tady bylo jasno, že si bavíme o výzkumu, o statistice a máme lež, drzálež a statistika, že jo, čili samozřejmě existují výjimky, ale ten trend a ta logika věci je, že aby se muž mohl rozmnožovat, mimochodem, my jsme sukcesivně monogamní druh, to lidi strašně neradi jako slyšejí, sukcesivně monogamní znamená, my jsme žijem dlouho obě pohlaví žijou jako relativně dlouho. Dřív ženy občas umíraly při porodu, muži velmi často umírali úrazama nebo ve válkách nebo tak. Čili sukcesivně monogamní znamená, že oni jako by rádi byli jeden s jedním, ale jeden z nich vždycky umřel. Takže aby ten druh se rozvíjel a pokračoval dál, tak oba museli po nějaké době být schopný mít partnera. Ta doba je údajně zhruba 15 let. Plus, minus něco. Jo. Blbý na tom je, že v České republice v roce 2018 statistika říká, že 48 manželství se po 13,5 letech rozvádí. Není to divný? Mm. Je to hodně blízko tomu. A je to logický, protože... Člověk děti vychovává dlouho, ty děti dlouho musí zavádět do kultury, nacvičit, jim různé věci, postarat se o ně, zhruba do těch 12-15 let. Že jo. A pak už může pustit do života a prostě začít novou kariéru. A mají to ale obě pohlaví. Tady není rozdíl. No, a to potom ale znamená, že ta naše kulturní představa manželství, ten, ten příběh, který je kolem na to navázaný, mm -hmm. tak je vlastně monogamie. Ano, tak ano, je vlastně. Já myslím, že to lež uzákonil Tridentský koncil někdy v 15. století a byly to čistě majetkové důvody. Čistě majetkové důvody. V takových těch dřívějších populacích byl muž a ten měl víc žen. A ty ženy, která byla favoritka, ono teda můžu vám říct, že já kdybych ve svém věku teďko, když si představím, že bych měla šest mladších bab k ruce, já bych se jim o ty děti klidně ráda postarala, kdyby oni za mě vyprali a tohle. A teda kdyby taky potěšili toho pána. Proč ne? Jako fakt, myslím to vážně. Teď vám moc Teď úplně nevím. Že bych ráda rozumíte. žila v harému. <laughs> No, protože to je luxusní. My třeba, když jsme se rozešli s mým bývalým mužem, tak jsme se dohodli, že my jsme si nikdy neměli brát. Mám spoustu přátelů mužů. Já sám sebe deklaruju veřejně jako feministu. bu. bu, bu, bu. No. <laughs> já jsem nakoupil nějaké věci. Já vím, já vím, že je to nezdraví, ale je to super. A co je to nezdraví? Je to čínská, polivka, polivka Zaz... má sodný, Zaz... chudinko malé. Když jsme zmínili čipsy. A 1,5 gramů cukru. To je masakr. Nejste zvyklý na normální chuť normálních surovin. Vy jste se údajně věnovala interně a homeopatii. Zajímavý bylo, že já jsem homeopatika léčila svý děti. To zase bude řečí, Maria.